To jako fakt nebaví s mojí manželkou v posteli. A tako, prosím tě, proč? Je to pořád jedno to samé. Prostě takové, jak bych to řekl, ohrané. A už mi to skutečně nebaví. Tak to ti můžu jako poradit pouze jedinou věc. A to prosím tě, jakou? Přijmu každou radu, která dokáže okořenit náš milostný vztah. No prosím tě, zkusím se zeptat takto. Zkusil jsi to někdy vrzit do té druhé díry? Ne, to jsem jako skutečně neskoušel. Jako je to skutečně dobré, však sám uvidíš. Opravdu? Tak to tedy zkusím. Tak co, jaké to tedy bylo? Zkusil jsi o manželce tedy vrzit do té druhé díry? Ty jsi opravdu debil. Cože? Proč pak jako? Slatý vole, nejsi to kvé, jeli to, aby se znetrefil. Tak hele, ty buď jako skutečně sticha. Tebe ještě tak někdy poslechnu. Vrzil jsem ho tedy do té druhé díry, jak ty jsi mi radil, a ona manželka je těhotná.